Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u této nové série a předem bych chtěl říct, že tady ta série bude hodně odpočinková, bude to takový, bude to kreativ série a budeme prostě, jak jste možná poznat názvu videa, nebo jste si odvodili, tak budeme prozkoumávat prostě nějaký cíl, který se teďka vygenerujeme, budeme to prozkoumávat, budu k tomu něco říkat, budeme to taková odpočinková povídací série. Čili já jsem ještě jenom malinko upravil hudbu. Pustím si stopky, dneska máme 27. dubna za 10 minut 9 dopoledne. A ty stopky pustím, dobrý. Tak si to slabím. Jak budu hrát s modem, který se jmenuje tady Enhanced Biomes. Je to prostě nějaký mod, který jsem si našel. Odkaz na stažení dám zase do popisku videa, pak se určitě budu mít Optifine. Tak jo. Jinak jak vidíte, jak se mi povedlo zase nahrát, nebo teda spustit Forge. Chtěl to akorát přeinstalovat Javu, ale nechám být, čili tady ty světy to nechám, to samozřejmě ustalo, ale dáme tady kráty. Pojmenujeme si ho třeba Koro Průzkumník. Takže Koro Průzkumník. Pojmenujeme Forward Option, takže Registrach Chest On Cheaty, nej, buď jaký cheaty, asi ne. Čestku vypnu a tady teďka musíte předsvaknout ještě tady, abyste měli to Enhanced Biomes, takže máte default, tak předsvaknete Superfile, předsvaknete Large Biomes, předsvaknete Amplified. Předsvaknete a budete mi tady to a máte jistotu, že se vám něco vygeneruje. Seed. Nechám nějaký náhodnej. Create New World. Tak už vám to načítá. Jinak mám render distance teďka nastavený na 10 čanků, takže aby bylo taky něco pěkného vidět, protože přece jenom tady to není klasický, takže no, pojď načti to. Converting world, tak na to půjde normálně. Já jsem si dělal, kde se spawneme. Jinak tady asi nějak tuším přes 50-70 nových biomů. Tady v tom modu, takže určitě máme hodně co prozkoumávat. No nic, vypadá, že to bude chvilku trvat, čili já se ozvu až to vůbec spuštění, tak jo, čili já jsem za moment tady. Tak já jsem zpátky, něco právě vygeneroval a spavnul jsem se ve vodě. Jo. Moře. Pochopil jsem. Jo, a tady vidíte už nový. Tady už jsou vidět nový prostě stromy. Co to je za stromy? Jinak... Počkejte, zhruba někde tady jsem se spawnul, jo, ty pěkný tady ostrůvek, prostě písečnej. Já se tady vyscreenuju souřadnice, aby se věděl, kde jsem začínal. To za prvý, a ještě... Budete ho mít v popisku videa, ten seed. Jestli chcete si projítit se mnou a... Já se jistý, že si mrknul, co tady to za stromy, ale tady nějaká... Tady savana. Co to je? Alder. Co je Alder? Vypadá to jak bříza tady ze zhora. Je co, já si tady vezmu krafták, já vůbec krafták, vždycky když narazím na něco nového, tak si právě to dřevo bude vypadat. Kažte mi jak vypadá? Jo jo, to je v podstatě bříza. To je bříza, akorát normální, klasická. Teď co, si ten krafták dám třeba sem, takhle. To je klasická bříza tady to, a to listí. Ukaž, jak si vidět sapling, padne mi nějaký sapling. Pojď, jak si vidět, jak vypadá sapling. Ale to jsou pěkný silny teda. Pojď, já chci sapling nějaký, šup. Dropni sapling. Dropni sapling. Šup, sapling teď. Tak asi si nějaký sapling nerozumíme. Aha, že tady nejsou ty saplingy, sakryš. Jo, jasně. Organic. Je eukalyptus tak nějaké je, tady to je ten alder, aspen, jo, já vůbec nevím, jestli možná, ale tady by něco mohlo, ale tady je, jak vypadá, kašlem, já chci vidět, jak je velký, jak vypadá pořádně. O, mě to napadlo. Co to tam je, to tam je nějaký velký. Ach, tady něco tady máme, tady ta akácie, tady mě zajímá, jestli to je klasická, jedna sedmičková, já to jsou klasicky jedna sedmičkový akácie. Akácie. Tady moc ani není, ne? Great Oak. What the fuck? Poplar. Já si to na chvilku přepnu do češtiny.
A jak jsem si to ještě tak mohl přeložit, abych věděl, co to je za stromy. No, teď mi se. Když na této služby hrát to češtině, takže. Co je to? Akáciové dřevo, jasně, to už jsem nečekal, ale co je tady, to je vidíš, fakt zajímavé. Aldaru, to koukám, ani nemá český překlad. To koukám, ani nemá český překlad, no nic, tak půjde zpátky do angličtiny. Tak jo. A já vám zapnu souřadnice, abyste mohli sledovat, kudy se hejbu a já jich zkusím tam, jak ty hoře se podívat. To mě docela zaujalo. Chci si podívat, co tam všechno je. Ale tady to je taky nějaký nový biom. Desert, archipelanko. To je hustá hora, typiko. Podívejte se na to. Wow. Ale spadne to? Spadne to, jo. Padá. Už to spadlo nějak hodně. A tady ještě. Padá. Už mi to píše, desert. Tady to je vysoká hora, typiko. 130 jsem teďka ve výšce. A dole moře je v kolikátce. Jsem se ani nedal, to bude pak někde na 90, to moře. A mořská hladina je na 61, wow. Hodně vysoká hora. No nic, ale kam půjdeme, já bych šel tady zkusil jít přes tu savanu, uvidíme, co tam všechno bude. Jo, tak normální čtyřka, co je to nějaký nový blok. Jak je tady několik nových bloků, já si ho přepnu. To je, kolik to tady je? Gold ore, protože je černý. Počkej, to se schválně mlknu. Wow, proč je jako černý? Gold ore. Jaký v tom jsou rozdíly? Proč tady dvakrát? To je gold ore. Wow. Aha, ono to vždycky pokaží v jiném šutru, jasně chápu. Proč v jiném šutru to je? Ty tak, to je dobrý. Co pak tu máme? Já jsem znovu nepustil ty stopky, jsem to předtím pauznu. Jsou zastavit ty stromy. Ale mesta biom, ne? Tady už to hlásí klasickou savanu. Riparian zone teďka. Tady je mesta biom. Desert, mesa, jasně. Mesa nepotřebuju, já chci nějaký nový biomy. Jako mesa, že by jsem chtěl potřeboval, mesa už všichni znají, ale tady to si myslím, že většina mesa. Riparian zone. Proč to je vlastně normálně řeku? Co to je? Už je to divně hnědý. Wow. Je to soul grass block. What the hell? Tu tady normální clay. Proč já tam ten sandstone? Clay Hills, tady se to tu jmenuje, to není města Bajon, to jsou Clay Hills. Aha. Chápu. Co nevím, proč to takhle divně, ale OK, jako nebudu nic tam. Já zkusím teďka podat tady ty řeky. Já zkusím podat ty řeky, schválně si na něco narazím, protože mě říkají, že tady to bude v miliardu bloků velký. Hustý kopec. Xeric Shroomland. Jasně, to je proto, že tady ten písek, ne? To je ten Xeric. Co to je? Tak to je něco úplně novýho tady to. Co to tu je? Chápám, co je tamhle to. Basin. Co to je za Limestone. Limestone, není to nějaký. Není to vápenec? Lime? Já mám pocit, že lime je vápenec, ne? Ale je to pěkný matroš. Počkejte, já schválně se zkusím najít kvarc. Kde je kvarc? Jak se k tomu hodí kvarc? K tomu limestoneu. Lime je podle mě vápenec, si myslím. Zajímavý. Pro mě to je vápenec. Schválně se potom pár do překladače na Google. A já si myslím, že to tak bude. Já jsem fůj, tady je nějaká poušť, tady je poušť, to se mi nelíbí, já nechci poušť, na to moc nebude. Hele, když ty stromy rostou spíš, hele, planiny, ne? Nebo něco podobného těm planinám. Já myslím, že radši tady čanky, dobrý. Low Hills, aha. Low Hills.
pěkný, pěkný. Já myslím, to by se dobře vydalo v tom bohužel. Ale. Les nějaký. Jsou ještě tam ty stromy, jak se ně pamatuju, jak se jmenoval. Woodlands. Tyhle skoro všechno je přejmenovaný. Jsou ty staví. Ne, to je Asper, nechci mě jmenovalo tamto. Počkejte, jak se jmenovalo tamto? To je něco jiného, podle mě tady to. Pokud se nepletu. A je to byl Aldera, tady to je. Jak se to jmenovalo? Aldera, Asper. Vypadá, jaký to má zase dřevo, no pevně bude všechno po stejný. Je, mě zmizel krafťák. Viděli jste to? Proč mě zmizel krafťák? Ale klasická příza. Ale mě by schválně zajímal rozdíl. Jasně, tady to má světlejší, chápu. Dobře, to se nalezve. A jasně, to má světlejší, pochopil jsem, jaký je v tom rozdíl. OK, jdem dál. Taky u pěkný stromy teda. Co je tady to zase? Tady jsou ještě nějaký ty Clayhills, pokud se nepletu. Oh, a co to je tady to? Wow, jsou hustý stromy. Skrup, co je skrup? Tady by se dobře stěžili stromy, to je fakt peko. Co tady, to jsou normální, jasně, to jsou normální duby, ale... Hej, tady by se ty stromy dobře těžily, tyjo. Hustý. Ta láva! Počkat, ty obsidian? Vulkáno. Hej, fakt, že jo, to je normální obsidian. Wow, jasně, sopka, jako. Ty jo, ale pěkný, pěkný. Jak to tam zapálilo? Taková trošku hablej. Voda a láva dohromady. Co takhle si někdo... Cíkejte, já se schválně mrknu, jak to vypadá bylo. Snad někdy bude láva nebo ne? Ale jde to sem. Co tady je, to je železo? Jo, železo. Myslel jsem, že tady nebude někdy ta láva. Jaký ten magmatický krv, nebo jak se to jmenuje, tam kde je sklad té lávy. Není to taková výborný na všechno stopku. A hrka hodní trojina, tak to je hodně hustý. Co to je za šutr? Gabro, jasně, Gabro. Gabro Diori. Nezasvícení, nepochopí. Wow. Wow, to jsou peckový stromy, hej. Tak. Tady to bude podle mě klasický smrt, ne? Ne, to je cipříš. Jo, to je cipříš. OK, a co je tady to? Silver pipe. Šedá borovice nebo něco. Chci ti pojaký to má zase dřevo. Ještě mi krafták. Kažte mi to, je to jasně takový. No, no. Možná k něčemu by se to hodilo, a ta co přišlo zajímá. O, to je úplně takový tmavý, to je jak Dark Oak. To je jak Dark Oak, tady to. A bude noc, to se mi moc nejímá. Co, tady to si vysk... Wow, to je hustý pohled, počkejte. To se vysklínou, to je pěkný. Ne, počkat, takhle. A ještě jeden screen a teďka hodíme time set. No a aby jsme měli zase pěkný den. Wow, ale tady to je hustý, se mi líbí, tyjo, to jsou peckový stromy tady. Je jako úplně divný tvar, jak to máme. A to je jako celá nich umělý, tak to je dobrý. A ti se pojďte, jaký to je co už. 129 jsme. Hustý, hustý to je. Čekajte, já si chci pak pay sapling je, to je co to bylo, to byl silver pie. Poplar, to nechci, great oak. Aspen, eukalyptus, ale tady silver pie. A cipřiš, jo, to je borovice, tady. Cipřiš. Co je tady to? Cypress, fir, fir je borovice, pokud se nepletu. Jasně. Co by neřekl, že z takových prcků může vyrůst něco takového. Wow, pustý. To je, to jsou taky nějaký nový stromy tady to. Jsme ještě předtím neměli. Jasně. Takže co pak to tu všechno máme? Tohle je pro mě klasický smrt, no jasně. Spus. A tady to je co? A dáme to hoří. No, takový pěkný stromy hoře. Pajn. Aha, to je zase. Pajn, to jsem někde viděl, ne? Pír, cipříš, tady je pajn. Ažte? No tak dobře, páme se na dřevo, jak vypadá.
Já neřekl bych, že v reálu má borovice a krmavý dřevo, ale to je jedno. Jo, já jsem se chtěl pát sám. Ale jo, tak trošku ten tvar má. No, co je tady to? No, to taky zůstřejště. Wow. Nepřestávám se divit. Fir. Jasně, to je fir. Tady je fir. A to podle mě musí vyrůst taky ve čtyřech. Ukažte mi krafťa. Se mrknu zase na dřevo. Zajímavý. A já se teďka chci zkusit, jestli by to vyrostlo samo, nebo jestli to potřebuje takový ty blbosti, jak se to jmenuje. Jestli to potřebuje být 2x2, nebo jestli to vyroste takhle sám do takových rozměrů. Aha, to vyroste jenom takhle zmenšený, jasně, pochopil jsem. A i když zasadíme 2x2 strom. Tak se ukáž, chlapče. Jo, očka, to vlastně nemám zapnutý, co jsme ještě se to Kirem hráli. Other, ne. Animations, jak. To jsme se Kirem hráli na Skyboxu mini hry a proč nechce vyrůst? Ale to možná potřeba ještě takhle. A ne, tady to jsem nikdy nechápal, jak ty stromy tady v Minecraftu rostou. No, šu, nahoru, chci strom. Kazo mi říká, že tady máš furt málo místa, i tady máš místa, co? A to tě omezovat nemůže. No šup, strom. Ježiši Kriste. A tak jsme se aspoň přidali trávu, kašlu na to. Ale Boreal Plant, se to tady jmenuje. A tam to se jmenovalo jak? Že tady to je něco jiného, že jo? To je úplně takový typický pohled. Silver Pine Forest, tady tak to jsou screamu, tady to bylo vlastně. Ještě jednu je to má. A ještě tady je to má. No takhle se ještě do screenu ukážu seed. To by byla. Výborně. A jestli bych tak ten seed mohl i obsat do toho, ale jsem se musel koukat na video a můžu to obsat ze screenu. OK. Tak jo. Tak, co tady máme dál? A je to takový zasněžený. To už zase sníh není na tom, to je zvláštní. Kázo jsem rád, tady to se... Tady to je nádhera, tady to. Jsem rád za takovýhle biom, že se mi povedlo vyvit. Tak, teďka chvilku počkáme, necháme vygenerovat chunky, kdy tady třeba je takový úzký pásek, je vygenerovaný. A já chci toho víc, a to chci víc vygenerovat. Ale tam byl opuštěný dům dole. Viděli jste ho tam? Hele. Ještě jsme se to nechali vygenerovat. Byla úplně takový kopec dolů. Co to je? Proč jsou ty stromy bílý a růžový? Co to je? Cherry. Jasně, cherry je třešin, pokud se nepletu. Cherry. Ještě mi tohle tady paus, to by mohlo být dobrý dřevo. Wow, úplně takový. To je úplně takový vínový, ne? Ty piko. Wow. A co je to bílý? Taky cherry wood. Cherry leaves. A hele, inventáři jsou růžový. Teď na to ukážu znova. Takhle jsou bílí, do inventáře jsou růžový. Nevím proč. Nevím, jsem dál. Tak teďka nevím, jít tímhle nebo tímhle. Ale jak se to úplně zvedá tady do kopce, ne? Počkej, já si udělám screen tohle. Má taky ústy. Dneska těch screenů bude hodně. A co je tam vzadu? Tam ještě pokračuje ten les? Jo, to je takhle jenom obklikou, jasně. Chápu. To tady jde jenom takhle okolo klikou. Ah, hustý to je. Co je tamhle dole? Jo, to je jenom. Jasně. Šup, chci načíst čanky. Tak pojď. Teď se mi to malinko laguje. Sakr. Já si načíst čanky, já mám ještě jeden resistance na 10, ale... Já je to zatím docela v pohodě. Máme něco zádu. A je pořád to Boreal Pantau. To je velký les, tady to. To je hodně velký les. Co je tady to?
Borel, panta, proč je to snížený a něco nepřijel? Třeba tenhle ten strom. Je stejně výšce jako tamhle to. A za snížení přitom není. Proč? Tady je sníh na zemi. Může to někdo říct? Ale, další změna, ne? Tenhle strom jsme ještě tady v tomhle se neviděli. To je nějaký ten Aspen, tuším. Alder. Aspen byl jinde. A furt Borel, panta, ale tady přibyl nový strom. Do toho všeho. Tak a tady by se z toho mrtě těžilo dřevo. Třeba z tohohle stromu ty pico. Si to má jenom jeden kmen, ale z saplingu by z toho bylo jak cip. To ano, nebo tady z toho, to by se zbylo hodně dřevo tam z toho. No, je to hustý, ty jo. Paráda. Některý to se nebude mít, jo, mě díl toho příště se budeme pokračovat v průzkumu dál. Abyste se jenom... A je tady ta mrtě zátoka. Ej, tak tady úplně bydlet, ne? Tady třeba na vodě si postaví baráček, různě do toho kopce jít. Wow, tady by se hodně dobře bydlelo. Zásoba dřeva, úplně takový skrytý v lesích, ne? Čup, čanky. A nebo tady, tady ten sopor. A tady se dostají ty barevní stromy. Tady myslím, že končí tady ten les, ne? Nebo tam by dozadu pokračuje? No já si myslím, že tady končí. Já malinko sletím níž, ale jsem to stíhal letí tady čak. Je třeba takový mezery v tom fakt nechci. Ale, co to je? Hej, úplně taková sběra, ne? Co to je? Montenus Archipelago. Ale to nemá český překlad, mě zajímalo, co to totiž je. Nebo někdo, nebo lidi, někdo mi napište. Umíte ještě líp anglicky než já, co je to archipelango? Co je? Ocean? Já teď si srandu? Ocean, tohleto? Ok, nebudu záda. Rainforest. Jungle, ale přibyli k tomu takovýhle divný tyhle ty stromy, to je co? To je nějaká ta cipřiš? Nebo co to je? Co seš? Fir. Fir je... Pán je borovice, takže firmy teoreticky tyši mohla být jedle. Jedle? Tohle? Kažte mi, jaký to má dřevo. Kažte mi dřevo. Fir. Jo, fir pravděpodobně bude jedle, ale pochybuji, že... A jedle v reálu takovýhle dřevo nemá. To je jako fakt ne. No, z toho to plý zase. No, co tu máme dál? Ale Rainforest to je. Hele, vesnice. Hustý. Tak tady by se mi fakt nečekal, ty piko. A ty prostě tady jsou dobrý. Vesnice, máte tu šikovárnu nebo něco takového? Je v tomhle modu vůbec kova. Hej, to je velká vesnice. A jak tady ta cesta, to je dobrý. Hej, ta cesta je tady dobrá. Počkej, tak to se schválně udělal screen, tak toho se tak nevidí. F2. Teďka F1 a zase F2. Tak toho se tak nevidí. Hoši, neměli by se tady malinko udělat míťák, máte tady těch stromů nějak moc, ne? Tak to jsi dobrý obchodník. Máte tady těch stromů nějak moc, nechtěli byste si tady udělat míťák, třeba... O, ten dík ukám prostě z balkonu, to je ještě po tvých rodičích, ne? Hej, oni mají... Jungle? Já jsem říkal, že to má nějakou jinou barvu všechno. Co to je? Cobble slate. Co je slate? Nás bude zapálit slunce a doplokou. No tak teďka váhám, jít tímhle směrem, nebo jít tímhle směrem, přes tu. A nebo říká jungle, já jsem říkal tomu. Ale to zase je za kopec šílený. Teď jsem to laglo. A se mi načítaj čanky, se mi načítá asi hodně. 144, není, co je tady jasný, tady to ještě vejš. Kolik? Tohle je nejvejš. No ta kráva, krávo, spadneš. Mám pro tebe nejistou budoucnost. Já už myslel, že spadne dolů. Hej, mám fakt spadla tady blbla. 152. Krabičko, proletíš se. Asi tak 120 bloků dolů. A už ani. Už se ani neproletí dál. No nic, asi se hodím time set, jako. Říká váhám, jít přes hory nebo jít přes džungle, co myslíte? A tomu říká prostě džungle, mě to nedá tomu.
Já půjdu přes tu džungli, tam to je přece jenom jednodušší. I pro to generování. Co tím malinko níž? Ale opuště jdu tam, pod vesnicí. Něco zajímavého? No nic, no. Mám přímo pod vesnicí opuště jdu. Vaši o tom víte, že tam máte opuště jdu? Asi od vašich předků, kteří tu vesnici zakládali mnoho staletí asi zpátky. A co pak je tohleto? Jojo, pustý. Jo, šutru. A to není klasický šutr tady byl se. Koblčert. Není tu ještě, že to nemá český překlad. Rocky Hills. Rocky. Tady to vede to stejný, ne? To je to samý. Jo, tady se to takhle spojuje. Tady je tady takový výčňák. Ale Rocky Hills se to tady jmenuje. OK. Je, tady se to laguje. Hej, tak teď se to dobře se koncentruje na PSG, z toho musíme mít fotky. Uf, tady to hoří. To je strom asi schoří, co? Ale, tady jsme asi někde jinde. Kar, to jsme ještě neměli, ne? Kar. A tohle je ten Aspen? A ver, zase jsem se spartl. Kar, si myslím, že nemáme špatný svět. A teď jsme tady. A to je zase něco novýho, podle mě. To jsme ještě nevím. To je další vesnice. Tak to si zase uděláme skrý. Říkám skrý. Pokud mi šlo za malinko, mám žádný šlíček. A mají tady kovárnu, chlapci. Co to je za tři? To jsou si přiš? A jo, co přiš? Tak to už jsme viděli, to už vám nebudu ukazovat. To je v podstatě tady, to taky vidíte. Jo, já jsem si říkal, že to je ono Villager. Ty a hustý ty baráčky z toho. Co bereme? No, to si nic nepotřebuju. Ale oni mají tady kovárnu, se mi líbí. Tak tohle je ale hustý les, jako. Mám tady zase něco novýho tady. Co ta cesta? Já tady v tom místečku bydla, tady si to zarovna, tady zarovna tu díru a tady bydla. Tady mi takový pěkný baráček u té vesnice, wow. A já si to umím úplně představit, že bych tady v tomhle jsem měl bydlet. Ty jo, dobře. Co je tohle? Jsi přiš porec, se tady to jmenuje, a co je tady to? Jo, je, prairie je jasně, ale baobab, ne? Je to bude jmenovat tady to, bude baobab. Co seš? No, baobab. Co jsem si to dobře. Ale co je tady to? Prairie a jsou tu krávy. Pustý. Spruce. Jasně, to jsou klasický stromy. Z vanily Minecraftu. A co je tady to? To jsou zase... Jo, tady zase tady ten Boreal Forest, přesně. A říkám, tam bydlet, tak u dřevo nemám nouzi. Já to vypadá hustě takhle, počkejte, už udělám zase spím. To jsou hustý pohledy tady to. Jestli chcete, já mám jako že na konci videa pustím tři rendery, tak nám dám screeny všechny, co jsme si udělali. Ty hustý, hustý, Ocean. Proč se tady jmenuje Ocean, když je přitom klasická řeka? Ale hustá řeka. Široká řeka. Hustý. Co je tady to? Woodlands. To už jsme tuším měli tady to, Woodlands. To co mi to načítá? Tak tohle by se Zekirovi líbilo. Tohle by se mu hodně líbilo. Zekir, jestli na to koukáš, tak tohle by se ti hodně líbilo. Je, teď se to laguje. Čakajš. Dobrý. To měl být, kdyby to měl být. Forested Archipelago. Lago. Tohle by se už stavila přehrada, tady udělá přehradu a tady by se to už stavilo v tom. Tady takhle udělá hráz. Tady to zaplnit vodou. Jo. Počkáme chvilku, až se nám to načítáme, koukáme nějaká trhlina pod vodou, tam se zajdeme ještě tak podívat rychlosti. Když nemyslím, tam bude něco zajímavého. Uvidíme. Kusíme a uvidíme. Co to je? Vesmír, co tu seš? Co to je? To vesmír. Dobře, to jsme.
Tak, vidím úplně kulový. Takže osvědčený daný na točky. Aha. Aha, tady to asi moc nebude, co? To jest, to není taková propadlina malá. Jestli tady jsou šuty už. OK, tak nic. A jestli se tady bude nějaká velká trhlina. Tady to jsou vlastně Woodlands, ne? Pokud se nepletu. Tady je les? Že mi tady furt píše ten forest. Tady to bych třeba nazval oceánem, klidně. Jo, tady se to jmenuje oceán. No tady to je zase to... Aha, meadow. Jak je v tom... Jo, tady jsou tady ty liány, jasně. Ne, to je zase marsh. Marsh. Riparian zone. Med... Nechápu. A tady je moře. Tady je jich regulárně prostě moře. Tak já to zkusím teďka tady tudy. Předpokládám, že se mi moc nechce chodit, tam nic moc zajímavého nebude. Čili já bych teďka zkusil jít tady podal. O, co to je za divnou vodu? Fuj. Marš. Fuj. Hnusná voda. Nelíbí se mi. Zelená voda většinou není moc zdravá voda. To si pamatujte. A tady to je taky úplně pěkně rovný. A hudba, počkejte, to mám zesítý. Budu se třeba na chvilku budu moc odmlčet. Ještě? Reálnost to lakuje jako. Tady to a tady to a vidím nám takhle. Posu Matě si dej číslo. Thank you.
Tak jo, hudba nám skončila, čili a jsem tím kropil, tak jsem se odpočíval na hlase a jak jste viděli, jak jsme tam našli další nový strom, byl to nějaký ten, ne, jak se to jmenoval, poplar. A mělo to v podstatě se jířilo jako klasický dub, ale Fir Forest, tak to jsme ještě fakt neměli tady to. Co je tady Fir? Firwood. Tak tady je taky hustě těžilo dřevo. Hele, další vesnice. Tak to už je dneska třetí vesnice. Hezky. Tady jsme ještě určitě byli, či počkejte, co si udělám. Nejprve takto. Teď takto. Screening. Tak mám natočeno 30 minut, já bych to chtěl dát třeba 40 minut, to mě hodně baví tady ty průzkumní díly. Proto se taky založil tady tu sérii. Hustý. Do začátku dobrý. Já jsou taky úplně peckový stromy tohleto. Trošku je to připomíná Megatajgu, třeba tenhle ten strom. Tady podle něj je normálně v Megatajze. Jo, co pak tady máme dál? Co to je? Vyparián, jasně. To je zase prérie. Ty prérie. A že ty stromy vůbec nemění barvu, ne? Prostě. Brown Town. Je on Brown Town? Nic jinýho? Hej, tady to je hustý strom. Velký strom. Alder. Tak zase ten Alder? Jaký velký, ne? Já nevím, tady to vlastně nic moc nebe. Já bych zkusil tady přes ten Fir Forest, tak se mi líbí. Ten se mi hodně líbí, přes ten půjdu. Screen mám vlastně, vesnice. Aha, a myslím, že tady bude končit, tady určitě končí. Tady taky končí, tak zkusíme tady tím směrem jedině. Ten moc velký zdá není, jsem očekal větší. Tak, co pak tu máme dál? No, tak má není, tady to pokračuje do furt. Dozadu. To se mi líbí. Aha, aspoň tak křik, jo, co to bylo? Viděl, že to věci normálně přigeneroval, to se asi normálně přednačit do svět. Počkejte, je tam ta vesnice? A ne, tady to už mám načtený, protože to už se jenom načítají ty články, to se mi negeneruje. Co mi negeneruje, to už mám normálně načtený ty články, tady ty se generují teďka. No, taky ještě. A viděl, že se to typikou, bude se mi to přednačetlo. Takže Fir Forest. Rocky Hills. Zase? To už jsme měli, ne? Doufám, že neletíme po těch samých, jako jsme letěli předtím, a to ne. Tady jsme nebyli ještě. Mountains. Hill Mountains se to jmenuje. Není to třeba Extreme Hills, jako. No, jsou to hustý hory, ty hodně pěkně vysoký. Zase. Co pak tu máme dál? Já se zkusím teďka načíst to, co to řekne. Hej, hustý úplně zase takový jezírko na prostřed toho všeho. To je načetl čanka, to mi vadí. No to není načetl čanka. Ne, tady má ně díra. Wow. Wow, to počkejte. To bude screenovat to. Ne, tak. A, screen, dobrý. Tak. No, jestli je tam jen načetl čanka, to je takhle jenom proděravý, hustý. Hej, jsou mrtě velký hory tady to. Tady zase postaví přehradu v tom, ty. Tak si to fakt dokážu živě představit, tu přehradu. OK. To jsou hodně vysoký. Hele, Alpine Tundra tady někde byla tady. Alpine Tundra. Lake. Nový biom, Lake. Už to aspoň není Ocean, už to je Lake. Ale, co pak to je? Co pak to tu máme? Tady Parianzo, Shield? Co to je? Basalt, to se mi moc nelíbí. Co je tady to? Pine. Pine je borovice, to už jsme viděli. To už vám ukazovat nebudu, to už máme. Shield? Hele, tak to je ještě, tak to je nejlepší asi vlastně, co jsme tím dneska našli. A jak to úplně tam nahoře? Chudák, takový forever alone. Chudáček. Chlapče. A zase tak sám tady není. Není tady sám. Má tady kamarády. Hele, jak jde dolů.
No takový hormozec, ne? Paní babče, běž dolů, co nabízíš? Máme tu kovárnu, hoši? No, tak jako... Opravdě, zajímalo by mě, který architekt tady to vymýšlel. Tak to je hustý, počkejte, já zbude screen tady to. To je hustý pohled, jo. Ještě jak to? Vesnici takhle screenovanou mám? No jo, by ne, taky mám takhle. Uf, ale tady to není moc velký. Tady jsou zase nějak ty Rocky Mountains, či já to zkusím víc. No, a to je mrtě hustý pohled. Hustý. Clearing. Clearing? Klid je čistit, ne? Nebo čistý? Ještě jí utěšit, pokud se nepadl. Na něj zkusím tady přestat, to chci mít co nejvíc tady toho vygenerovaného. Aha. OK, shield. Co je tady to? Rocky Hills, Extreme Hills. To je pravděpodobně klasický, si myslím. No víš, tady to vlastně není, co tady vůbec za matroš? Inceptistol Grassblock. Nechápu. A co je tady to? Hele, to je zase tady nějaký vápenet, pokud se napadl. Extreme Hills. Fuck Extreme Hills. Tady to, co to je? Limestone Nest, mě tady ten vápenec, ok. Tady doufám, že to je vápenec. Je... Jaký Stone Beach. Stone Beach? Tady není se tam vodou. Stone Beach, to je pokud se nepletu i v normálním Minecraftu, ne? Stone Beach. Od 1/7. Tuším teda, jako nevím, to jistě. Hudba nám hraje, že já se na chvilku odmačím. Lidi, jsme zpátky, omlouvám se, krešku mě Minecraft, bohužel, asi to ani bylo moc, ale... O to fakt, se a to hodně. Tady jsem nebyl. Kolo, a to jsem já. OK. Myslím, že jsem nepřegeneroval vlastně. Tady je ta Mega Taiga. Hraje nám hudba. A to mě teďka aktuálně je takhle. Ne, dobrý, tady jsou nový biomy, takže je to v pohodě. To jsem se mi negeneroval znovu, pane bože. Prosím, já to chci mi vygenerovat, když tak. Ještě mám aspoň ještě tak ty screeny. Ale se mi líbí, že je tam... A, to uvidím. Jako mě by to vždycky vygenerovaný, že... Tak, či nám to hraje ta hudba, či já se vás na chvilku odmočím, ale... Uvidíme. Co, jdeme dál. Hele. To je taky změna, to tak se dřív vesnice negenerovali tady v tom.
Tak jo, hudba nám dohrála a co to tu je? Co to tu zase je tady to? Teďka nevím. A líbí se mi, jak tam je prostě takový ten pás, tady se podívám z výšky, jak to je jenom ten pás těch čanků. Dobrý jo. Tak už jsme celkem daleko, ale... To se mi nelíbí, vracíme se, spíš bych letěl tady tím směrem. My tam se jako vracíme zpátky, ale chci. Musím si pamatovat, že Zetko učí sám si furt jakoby jít nahoru. Se musím pamatovat, ta výborně na zemna, má jenom takový ostrůvek přirozený. Beach. Takový pustý ostrov, jenom na to zasadí palmu. Tak jo. Počkej, já tuším, že tady palma je, ne? Není tady náhodou palma? Nebo něco podobného tomu? Nevím. Ale zase jsem zapomněl pustit stovky potom, co jsem to dotočil. No ještě tak až něco najdu, jak to ukončím. Už to bude dost. Že... Už tak skončíme už. Ale co jsme našli. Měl takový ostrůvek, ne teďka. To znamená forest. To je klasický forest, ne? A jsou tady taky jiný stromy. A jiná hlína. A je to jenom ostrůvek. Nic, už bude fakt často ukončit. No tohle třeba, když to je zase taky jenom ostrůvek. No nic, já to na něm ukončím už. To je dost, tak to ukončím na tom stromě. Tak jo, já to pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že jste se tady u té série moc nenudili, já jsem se u toho určitě nenudil, mě tady ty průzkumy fakt bavěj. A já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí a v příštím díle určitě budeme pokračovat průzkoumávání nekonečné krajiny. Tak jo, já se s váma loučím a zase někdy, ahoj.